jsem princezna Vyšpulinda a čekám, jestli se tady někde neukáže nějaký princ. Ah, jsem princ Šuplík, princezno. Když dovolíš, jsem známý honič jelenů. Jestli budeš chtít, zahoním tady a jelen, který ho uhoním, bude tvůj. A nebo mi i ho můžeš pomoct taky trošku, jako že bys mi ho, že bys si na něj vykřikla, on se lekne, víš? Co říkáš, princezno? Tak já ti pomůžu honit jelen, jo? No, jen jestli nám do toho nevleze, já tady viděl krále, víš? Králík se tady pohybuje v tom lese a aby nám do toho neupsnul, on si to nějak hlídá, nebo co? Tady jsem tě poslouchal za tím roštím rošťáku. Ty zašleš nějakej princ a to chceš cizímu králi honit jelena? Hele, moc nekecej, nebo ti ubalím jednu takovou facku, že druhou vemeš o ten pařez. Králík, nekrálík, mě je to všecko fuk. Tak takhle ti jdeš na svýho krále? To se divím, že si šlechtici takhle povídají mezi sebou. To jsem dost zklamaná. Princi, neměl by si být tak zprostej. Hele, král z toho vondel. Tatíčku, teď já jsem tvoje dceruška, kterou si zašantročil, pamatuješ? Tyhle ty, jak jsi měl dceruško, jak jste jí skovali někam, ty jsi dal uhlízovi, pak přišel vlk, sežral uhlíze a já tady od té doby takhle poletuju. No ujal jsem mě jiný králík, no ale to... Hele, princezno, já tě žádám o ruku, jestli si přeješ. Já ti dám o ruku, brrrr, ještě se mi tady budete ženit, lehni si, já tě zhypnotizuju, blm, a je taky o tobě, já vám ukážu rošťáci, já jsem čert a tady mi žádnej moje jeleny honit nebude, já si budu svoje jeleny honit sám, brrrr, a vy můžete jít do prčic, no. Dědo, až... pro boha, dědo, už jsi zase vulgární. A v čem proti, prosím tě, jsem vulgární? Vždy ty děti nic jinýho neslyšejí, než já ti dám facku, dostaneš facku, ty mě dáš facku. Veď, život se s nikým nemazlí dneska, no. Oni musí vědět, že to existuje přece. No, a krále s princeznou pošleš do prčic. Já znám mnohem sprostější teda, kam bych je mohl poslat.